my vás vítáme na modelové železnici v Hořicích, kterou postavil Walter Techl v letech 75 až 80. My k tomu panelu zhlížíme trošku s úctou, protože Walter Techl byla velice výrazná modelářská osobnost, která se zasloužila o vznik železničního modelářství vůbec v Československu jako takovým. Ten panel měl takový docela zajímavý osud. Byl postavený v roce 75 až 80. Poslední výstava byla v roce 93 a pak už ten panel jenom chátral. My jsme to považovali jako za velikou škodu, protože vlastně všechny naše děti a vnuci a vlastně hodně dětí se zúčastnilo toho modelářského kroužku, který vedl Walter Techl. My jsme o tom panelu věděli, nakonec skončil ve sklepě mezi bramborama, ale naštěstí byly dvě takové šťastné okolnosti. Jednak, že se dal dohromady tým tady starých dětků, kteří to uměli opravit. A ta druhá věc, poměrně šťastná, že nám město vyšlo vstříc a dali nám tady tyhle ty prostory, takže my už jsme se mohli pustit jenom do práce. Ten panel děláme 3 roky, je na tom odpracovaných asi 3,5 tisíce hodin. Ten výsledek vidíte sami, ještě na tom je trošku práce, ale důležité je, že už z toho zase děti mají radost a to nás těší. Panel je opravdu hezký a hořičtí zájemci i v Hořic mají poslední možnost ho vidět zítra, a to od 10 do 3 hodin odpoledne. Já to všem dobře doporučuji. Rádi vás uvidíme.